thrown out onto the street yet? Oh, you would love that, wouldn't you? It'd break my heart. Olivier, if I weren't here, who'd do all your work for you? The horses need brushing, boy. Get to it. Certainement, monsieur. Rebelanti a rebelantky, vítá vás draplavý Dark. Opět tu novej... Rebelie, čiže novejho dílu Assassin's Creed Unity. My pokračujeme tam, kde jsme naposledy skončili. A já jsem hned zebral tu misi tam na začátku. Takže tak krásně se nám to začalo. Ho, tady nějaký... Houštík, hala. Some trouble, mon ami. A letter for Sire de la Serre. It's very important. Oh, calm yourself, Perrault. That letter won't reach Monsieur de la Serre any faster if you drop dead of exhaustion. Give it here. I'll catch him. He must receive it today. It's very... Very important. Yes, I heard you the first time. I'll see that he gets it. OK, takže tady z našeho Arna se stává zrazu z ničeho nic leposliček, takže musíme doběhnout Messie de la Serre. Make way a musíme dostihnout pana de la Serre a dodat mu tento epický dopis, který tam ten mastodont louští kresel Arno Les. Si taky šikula, Les tady. Kam pojedete, pane de la Serre, neutečte mi, mám pro vás import zásilku. Impotentní zásilku mám pro vás, Messie de la Serre. Wait a minute, neutěkajte. Někam jedete, Messie de la Serre. Až se toho vidět, toho tlouštíka, toho poslíčka, jak... Takto, jak by takto utekal za tým oným. Ah, dobré, Messie de la Serre. Ale... Is a bird's eye view. Chcelo by to ptačí perspektivu? OK, takže tady hra nás už sama vede k tomu, aby jsme si spravili ptačí perspektivu. Čiže prvá, jako měla by to být prvá rozhledňa. Ožiš Maria, Arno, ty jsi opička, ty kokos, až to pěkné není. Chytáš se, čeho nemá. No ale tady nás už jako automaticky hra navázá k tomu, že bychom měli si tady jako vylézt, takže se tady dá rozhlédat jako na rozhledňa. Takže si jednu z čil hnedka terasky spácháme. Ale my jsme si to už... Zajímavost běhal po té streche, že se snešmikelárníku. A tak ty máš asi protišmikové boty, alebo co, nevím. Pod chlapče, vylezeme si hore, necháme teda tu ptačí perspektivu. Synchronizaci a uvidíme, jak to bude, s kým to bude. Jenom, jako toto se mi fakt lůbí, musím uznat, že toto se mi naozaj lůbí. Na téma se si navěděl, tyto pohledy jsou fakt krásné. Jako vyhráli si s tím aspoň tu dědinu, ale proč nikde nejsou lidé na cestách zrazu, ničeho nic. Aha, všetci jsou tady. Kde i ty, kde rád? Ah, naša milovaná Elise, co ty tu robíš, dešti, co? Kurde, když si spravíme skokánek, hop, šup, tralala, lecíme důle. Krásně jsme se znesli. Hello. Takže, OK, first Eagle Vision, blablabla, guard, blablabla, jasně, klasika. Eagle Vision nám ukazuje, kde a co a jak. OK. Schválně. Každý by išel prostě tam a to a snažil by se preplížit mezi týma lidma a takto. Dybale, já ti dám dybale. Nevím, co to znamená, ale zní to škary. Tak já zkusím tady, va? Jo, jde to. Jo? Nikdo. Super. Takže zahned vyvezeme krásně hore. Šupa, nádhera. Tak jo, prefekční je to tady, ma. Ne. Neviděl, o, dobré. Chalan už je ztratil. Po strachách je vždycky nejlepší, lidi. Po strachách je prostě the best. Takže vždycky každý je ve vrchných patrách. Hop. A tady ma asi ne, takže tady důle na balkónek, OK. A
Nikku, hello, dobrý deň. Budete tu robit povíky skrz mě, alebo ne? Truhlička je růle. OK, takže tu se potom podíváme neskůr. Vůbec se mi jakože to ukazuje, dá se povídat takto cez ty stěny. Ale je to zase také, že... No ale tak, no, asasení potřebuju. Nějaký rádný šestý zmysl. To tam se dá schovat. O, to jsou nějaké dvérka. Dobrý deň, dobrý deň. Otevři to, Arno. Otevři ty zl... Otevři ty zlaté dvérca. No, proto, že ti to jde, chlapče. No. Konečně se tu teda zastaví. Co tu máme? Co to tu pěkného máme? Find de la Cire. Tak najdeme pana de la Cire. Dobrý den, chlapci, já si to takto proběhnu. Jako musím fakt uznat ty interiéry. Vyhráli se s nima. Škoda, že to je tak trošku místa má zabagované. No ty krásy, co tu je, ludzí? Dávají tu něco zadarmo? Rohlíky? Huníte, chlapci. Haló, je tu někdo? Přijeme orlý pohled. Ne, nic. Ty kokos, ale tu fakt musá asi něco dávat zadarmo. Všichni tu stojá, ty krásno. Ještě jsem prošel skrz starý pána, takže Arno, já si jdu. Ale ty kokos, hem, pojívajte na těch. Uhnite, zavadzajte. Arno se prodírá. Kuknite se na jen těch, ty museli v škole ráně poslouchat, ty kokos. Ty musáme doma tvrdu, v jakých rádkách pěkně stojá, ty kokos. Co jsem povídat o dvojradě, ale stojá v kolkých? 2, 4, 6, v sedmi radě stojá. No ale pustíte mě, chlapci. Zavadzáte mi tu. Zavadzáte mi tu. OK, jdeme dál, co tady? Nemůžeme ještě použít Eagle Vision. Použít tyraž. Messi, hned tam je nějaký pán v klobouku, že by to byl on. Oh, je to pán Messi, je to Lucille. Not these two again. Must have tailed me from the estate. A ty dva, kde se tu zebrali? Pro boha živého. Jak mi uhýňají u toho. To teleporting guys, chlapci. Jsou tam ještě, alebo išli ke mně? Mě by jako zajímalo, jak se sem hovada dostali. Však ty kokos, já jako Arno, těžký asasín, ty kokos, splývá z daven všecko možné a oni takto si pomezi strážama prejdu, jako by se nechumelilo. Ty kráso. Ale jen jsou nějaký mastodonti v červeném a modrém. Co to bude zač, ty kokos, to vypadá jako ne. A hněme si je. Se nám tam zasekl do stěny, tuším. So, who or what will take its place? Another king? A council of capable men? That is the question, isn't it? A truce, then. What the devil was that about? Mír? Ale co to robit? Now, we can resolve this without recourse to violence, can't we? Get him, Yuko! I suppose not. Tak asi ne. OK, pojď sem, Hugo! Či Hugo. Šláhnu tě takto. Fajn. Vidíte to, co já vidím? Arno má neviditelný meč. Oh yeah. Shit. Ladies and gentlemen, tak toto je rebelie prvé. On si šahal mezi a už ten mečík má. Arno, ty kaňůre. Ty máš takto jako neviditelný. A zdraví, jo? Zdraháš, jo? Running. Dobré, páni policajti, to jsou zřejmě policajti této doby. Tak jo, kam, nestřílejte prosím, já se vám ztratím tady. Pomezi baráčky. Jak to hovada? Pojď sem, Arno, Friško, les. Ne, vy minže jedni. Ojno by to šlo.
Pojď sem. Dobré, chlapci, o mě. Věděla, nevěděla? Mě zajímalo, nikdy jsem si nevšiml, že či chlapci uměla lozit po barákoch, ale zřejmě tuším ne. Tak, chlapi o mě nevěděla, což je dobré, takže už iba zdrhneme z arény. A utěkaj, co ti len nožky dají, no, tady si hned vybereme jednu truhelku. Aha, tak asi ne, nevadí. Dobré. Unikli jsme chalanom, takže hop, šup. O, tady jsou hned nějaký dva. Doufám, že mě... O, si tam nevrátím. Si je zastihnu doma. OK, takže musíme zastihnout pana Messi de la Sierra doma. Jo, to náš bude vysvětlovat parkour. OK, díky. Zajímavé. Máme tu loading. Uvidíme, co nás bude teda čekat dám. Asi půjdeme dom, předpokládám. Doufám, že to bude pokračovat tak, jak to má, protože já už jsem tuto část raz nahrával. Měl jsem natočených asi 30 minut a z těch 30 minut bylo iba 13 minut. Takže to dá se povídat, štěl prehrávám ještě raz. Tak jsem zvědavý, jak to bude fungírovat, že, lebo jsem si musel dát zpátky prehrát tu vzpomínku, lebo bylo by mi to blbé, lebo jsem tam odehrál tuto část příběhovou a preskočit to bez toho, aniž by se to prostě nenahrálo, alebo také, prostě by to tam chýbalo. Tak jsem to takto musel zopaknout, dá se povědět, memory, abyste si to užili aj vy a viděli ještě raz, alebo viděli to a neochudil vás o to. A ono nás to šuplo hned sem, OK, takže já si dám ještě progress trigger, to byla tato a toto, takto. Mně se zdá, že to byla tato, jo, musíme to replaynout od začátku, protože já už jsem se dostal do vězení v té části, kterou jsem pro vás nahrával a hodně se tam událo dost věcí, takže určitě si to ještě kukneme, doufám, že to teda půjde, jak ne, tak to nějak zešlahám, protože tak mě ještě trolí Avermedia, až to pěkné není. A vím, proč mi toto robí, zeštit samo já. Kdyby náhodou někdo věděl, proč mi Avermedia robí, tak je to bordele, byl bych velice rád, kdyby mi to napísal do komentáru, protože mi to hodně stěžuje, dá se povídat, nahrávání. Ono, když nahrajete jednu část 30-minutovou, krásně se vám tam darí, žvatláte tam, vtípky, jen toto, mňauky, rebelantky a všecko možné. Len prostě... Bonsoir, Olivier. Tak, a jsme tady. Señor de la Serre is not expected until late. Tak jsme se vlastně jaké by vrátili dom. I suppose I'll just pass the time with Elise then. Don't get your hopes up just yet. Mademoiselle is at a private soirée in her honor at the palace. A party? I wasn't invited. Neither were the horses. I'm sure she just misplaced my invitation. I'll find my own way in. No, ale co ten dopis, kamaráde? Ten musíš vrátit. Teda doručit. How late is late? Perhaps an hour, perhaps three, perhaps not at all. I do not question the comings and goings of my betters. I'll just wait here then. Go to De La Serre office. Takže musíme jít do De La Serreového office. Co tady něco? Někde? Když si tu ometáš knížky, dřevtico, len tak dále. No, go. Toto by měla být ta jeho pracovňa. Ale zajímá mě strašně, toto jsem si nula nevšiml. Le tragique. Too depressing. Strašně depresivné, aha. Ještě tu můžu něco, ještě tu jsou dvě knihovny, super. Co nám povíš u tady to? Traité du monde et de la lumière de Descartes. Never could get through that one. I could just slip it under the door. He'd see it the instant he returned. Mémoire de Monsieur d'Artagnan. Elise's favorite. Elisina oblíbená, d'Artagnan, jo? Takže máme zřejmě popocunu, tedy Monsieur de la Serre.
pod. Safe and sound and only slightly delayed. S drobným zpožděním. To the palace. To the palace. Chladně nadržený jako ne, veverička koně. Much less a ball. Here, here, mon ami. Let me take care of that. Thank you, young man. Thank you, young man. Starký jestli ho poněkud rozklepaný, už asi na staré kolena nevláze, chalaň. Tak no, naloduj se děvčí, co toto jediné mi vadí. Na pejskové haluzi. Že je to trošku také zlehšivý loadingy, ale to nevadí. My se tím nějak prekůšeme, revelanti a revelantky, je? No. Maximilien Robespierre. No guest. Arno. Le chevalier du Telem. Invitation. Richie is Telemu. I had one, of course, but on the way. No invitation, no admittance. Now clear the queue. Next, please. Charles Gabriel Civet. Two guests. Charles Gabriel Civet. Next, please. Okay. Tady Arno Boris už se na to nesere a jde přímo cez plotek. Ať z pozvánku. Jo, splín z prostředím. Fríško, splín z prostředím, Arníku. Mně se si páně dámové grgnout, ale doufám, že to pohletím. Toho svojeho rebelského grga. A jo, stalo se to. Nebudu vás tu pohoršovat, prica. My se dostaneme tam, okej. Okay. Takže si, ježišmarja. Lafrenie. Ohňostroj, hustě už, tak to si jako vezli chalani, taky super ohňostroj. Tak jo, ten týpek jde ještě osem, takže si tady pokecáme s dzevčicu. Čau, dzívča. Vy jste dvojičky? Vypadáte skvěle. Ten ta se škrtí, ale by bolí za krkem, nevím, to táto. Co robíš, dzívča? Bolí tě za krkem? Koukneme se? Jak máš ruky? Jo, bolí ju zřejmě za krkem. Dobré, můžeme, čistý vzduch. Jo, myslím vlastně dostat sem, infiltrate. Dobré. Utěkaj Arnold, les, jak veverička. Veverička, stromokocůr. Tam. OK, takže plížení, klasika, to už poznáme. OK, nemusíš mi to ukazovat, že se tu dá schovávat, já už to trošku poznám, ale nevadí. Musíme tady se proplížit trošku, nenápadně. Dobré, můžeme, chalani se už otočil, protože chalani jsou slepí a dozadu nemají oči, to je len dobré pro nás. Tady nikdo, kulečníková místnost, kde jsou díry, či to byl biliard, nevím už. Jo, můžeš se schovat takto, jo. To je kulišárné, jako zeber si krytí. Čil, opustíme krytí, ale až hen chalan prejde. Pojď, ano. Napínavá hudbička, jak guma na trenkách. Trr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 r
Neviděl jsem já, jo. Proč jen tam? Mi to ukáže křížek, ale nemůžu se přesunout prostě. Dobré. Kašlat na to. To mohli trošku lepší vymyslet. To prostě. Tam byl nějaký dým. Co to byl za dým? O! Oh. Nepojdu důle. Certainly not. Well then, if it's all the same to you, I think I'll stay up here. Come here. Ne, nejdu, ne. No. Když tady už je zřejmě party. Oh la la. Počkat. I'll see you in the garden later, yes? Of course. Chlapci, tady vidíte tu velkou onu, ty kokos, konšpiračnou rebeliu, jak prostě už to na něho chystají. Kdybych nevěděl, co se stane, tak mi to ani nenapadlo. A tady jsou.
turnout this evening. I can't remember the last time we were all together like this. It must have been that business with, And I would thank you not to speak of that. Madam. Byl bych ráda, kdybyste o tom nemluvili, jo? Hned toho týpka, taky už mi dače hovorí. Diskotéka! Ha, to děvčí se si nás takto vyvedla, jo? Krasavče! Tam to doslova pasuje. Jak se vykrucá na tu sukni, iba použít to nevím, oh shit. Naša redhead Ellie. Trošku, neberte to tak zle. Ale jak si s náma dževčica hraje? Jak si s náma dževčica jedna škaredá hraje? Je tu ještě někdo? Zlutem? Iba naša Elise. Okay. Tam se schválně. Co je tady, va? Co je tady? Dobré, zavříte, škoda. Nemůžu ani utekat. No to by bylo moc nápadné, kdybychom tady běhali jak srnky, jako láňka. Přijdeme, Liš. Ty nějak preblíká. She always did love the chase. Jo, nahoněnu. Nahoněnu, každý to říká jinak. Elise, neutekaj. Ty rebelantko. Kde jsi? Oh. You seem to have caused quite a commotion. What can I say? You were always a bad influence. Oh, you were a worse one. Hello, Elise, ty dráčica jedna. Are you wearing one of my father's suits? Are you wearing a dress? Don't even start. I feel like a mummy wrapped up in this thing. Must be quite an occasion to get you so fancy. It's not like that. Truth be told, it's a lot of ceremony and pontification. Dull as dirt. Well, when you don't invite me to your parties, everyone suffers. I did try, but my father was adamant. Father? Who's in there? Ouvrez! Go, I'll distract them. What? You're kicking me out? Ty mě vyhazuje. I'll explain later, but for now, out the window. Ale ty šupce, zuka. No, you're not turning this into that apple orchard. Stop being such a baby. I'm sure there aren't any guard dogs this time. Žádný hlídací psi, jo? No, tak máme zřejmě z Elise super zážitky. Psi, jo? OK. Doufám, že tu... Ne, jsou tu iba oni. Strážníci, ještě lepší. A to prikrčíme. Doufám, že přesně tak, chlapče, tebe bych potom popršil, když se skukal někde preč. Úplně někde. Ježiš. Tam je tady jich dost, těch strážníků. Kurde! Kurde! Tak. Jo, už se otočil, dobré. Pane, že tam nikdo neuvidí, přes okno. Až taky doufám, chytrý nejsou rebelanti. Na. Urli pohle, hen tam ten chalán stojí při krbě, tak se len ohrývaj krásně. Don't be stressed, nevšímaj se, hlavně se neoto. Uč, dobré, tady jsou další, don't get the conflict, dobré, děkuju, žádnému konfliktu se nebudu hlásit. Tady, musím chvíli počkat, otočila se, ne. Super hledáš na těch dvercách, kámo. No, dobré, jsme venku. Ještě 40 metrů, jen tam už někdo breakuje. You're right, monsieur. Too much of the king's champagne. Monsieur. Monsieur de la Serre. Monsieur de la Serre. Sire, come away. Guards, help! Murder! To jsou hajzli. Až takto jako. Bon Dieu.
He's killed Lord de la Serre. Dostali jsme pěknou šupu, ty kokos. Continue. Doufám, že ty lidé, že tam bude aspoň ta cutscéna. Jak tam má být ta cutscéna? Jak nás vedou do toho vězení, mohla by tam být? Lebo přesně tak to jsem to nějak ukončil, ten druhý díl, že si tady mě vlastně sejmuli a potom jsem se dostal tam do toho vězení, jak jste to viděli. Takže doufám, že už problémy s nahrávaním nebudou a že to bude všecko v cajku. A kdyby fakt náhodou někdo věděl, proč mi toto Avermedia robí jednoducho, že nahrávám, já nevím, půl hodiny a z té půl hodiny má video iba 13 minut, ale nejlepší na tom je to, že ono to na konci toho videa vždycky skočí tam, kde jsem na konci skončil. Prostě jak kdyby to neuložilo, já nevím, posledních 15 minut, ale těch posledních 5 sekund to uloží. Nevím, či mi prostě odchází karta. Ale vlastně skončilo to tak, že tanka scéna nás prostě táhli nás tuto chodbu a dovlékli nás sem a hodili nás sem. A tady jsem to aj přesně ukončil. Takže rebelanti a rebelantky, já vám pěkně děkuju, že jste se kukli na tento krásný a fabkrajovný, teda fabózní díl Assassin's Creed Unity. Doufám, že se vám teda lúbil. Možno trošku byl taky trošku fádnější, protože už to hraju zas, dá se povědat, nahrávám tento pár na druhý alebo třetí krát, nemyslím, přesně. Ale minimálně na druhý krát to nahrávám, takže už jsem trošku věděl co a jak, ale OK, děkuji rebelanti a rebelantky, že jste se na tento díl kukli. Ak se vám teda tento díl líbil, určitě ho podporte lajkem, komentem alebo nějakým tím sharem, to nám nejvíc pomáhá rebelanti a rebelantky. OK, majte se krásně, píšte básně, užijte si zbytek dňa, večera, noci. A čauky, mňauky rebelanti.